Takže dnes si probereme vodorovnou a svislou polohu a měřící techniku, která slouží k zjištění vodorovné či svislé polohy. Vodováhy slouží pro měření, jak už z toho názvu vodováhy vyplývá, k měření vodorovné a případně při určitém inovaci na té vodováze můžou sloužit i k měření svislé polohy. Máme dva druhy principiálně vodováh, a to takové, že jedny pracují na základě Archimedova zákona, to jest, že vzduchová bublinka se v nějakém rádiusu libely vždy tlačí směrem vzhůru, a to jsou bublinkové vodováhy, a potom dále vodováhy, které jsou založeny na principu spojených nádob, to jsou hadicové vodováhy, které se používají pro zjištění vodorovných ploch při větších vzdálenostech, pracují na principu spojitých nádob, tedy jsou naplněné kapalinou. Používá se ve stavebnictví pro zjištění rozdílu, výškového rozdílu dvou vzdálených ploch. Princip bublinkové vodováhy máme tady zobrazený. Základem je prohnutá trubička, která je tady uvnitř, ta zelená, nebo tady tato. Uvnitř které je kapalina a v této kapalině je vzduchová bublinka. Trubička je pevně a přesně uložena v nějaké konstrukci toho hranolu, buď kovovém nebo dřevěném. Bublinka, jak jsme již řekli, dle Archimedova zákona má tendenci právě se vytlačit nebo vyplavat na nejvyšší místo té trubičky. Poloha bubliny, při níž je hranol ve vodorovné poloze, je vytýčena právě ryskami, těmito a těmito. Takže můžeme říct, že téměř v této poloze máme vodorovnou polohu. Nemusí tam být jen dvě rysky, máme libely, které disponují větším počtem dílků, takže v této části jsou rysky, které slouží ještě k citlivosti nebo k používání právě citlivosti té libely. Co to vlastně libela je? Libela je nějaká skleněná trubice, uvnitř které je kapalina a bublinka. U některých vodovách, které mají větší přesnost, které se používají třeba ve strojírenství, není trubička prohnutá, ale zevnitř je vybroušena do soudečkovitého tvaru a tyto libely mají větší právě přesnost a citlivost. Když přejdeme k jednotlivým druhům vodovách, tak taková nejčastější vodováha je křížová. Máme ji i tady. Takový ekvivalent tady této, nebo téměř asi stejná. Skládá se ze samotného tělesa. Tady tato část vodováhy musí být rovinná. Hlavními vlastně prvky té vodováhy jsou dvě libely. Jedna a druhá. Ty máme zobrazeny tady. Tady, jelikož tyto dvě libely jsou natočeny vůči sobě o 90 stupňů, tak proto se jim této vodováze říká křížová a slouží k tomu, aby jsme určili vodorovnou polohu při navzájem dvou kolmých směrech. Tedy, kdyby jsme měli jen klasickou podélnou vodováhu, která se už moc nepoužívá, ta by měla jen tuto libelu, neměla by tuto libelu. A my bychom v tomto případě, kdyby jsme měli jenom tuto libelu, což by byla podélná vodováha, museli při zjištění této vodorovné polohy chytit tuto vodováhu nejdřív takto a pak pootočit o 90 stupňů a zjistit vodorovnou polohu i v tom pootočném směru. Když máme křížovou vodováhu, již tento krok nemusíme uskutečnit a systém dvou libel nám ji zastoupí. Další vodováha je vodováha pro určení jak vodorovné, tak i svislé polohy. Máme tady zase dvě libely,
Ale vidíme, že tyto dvě libely jsou jiným způsobem pootočeny než u té křížové, a to takovým způsobem, aby mohlo se pomocí jedné vodováhy určit jak vodorovnou, tak i svislou polohu. Tato libela slouží k určení té vodorovné polohy. Pozor, tady máme vlastně jen tu podélnou vodováhu, nemáme tady ten křížový systém, jak u té předešlé, a pomocí této libely při tomto použití, které je znázorněno zde, určujeme svislou polohu. Ona je zase pootočena oproti této základní libele. Položíme ji na stěnu, kterou chceme kontrolovat, jestli je svislé, když je zase bublinka uprostřed dvou rysek. Můžeme tvrdit, že tato poloha je svislá. Kruhová vodováha máme zobrazeno zde a zde. Tato je trošku vylepšená tím, že tady má nějakou kruhovou stupnici 1, 2, 3 stupně nebo 0 stupňů a ukazuje, o kolik měřená plocha, ať už v kterémkoliv směru, je vlastně oproti vodorovné poloze vytočena. Takže to je kruhová vodováha, má nějaké svrchní sklíčko, tady toto, nebo tady toto, které je vypouklé, uvnitř zase kapalina, je tam bublinka a používá se tam, kde chceme ustavit nějaké stroje, nějakou měřící techniku do vodorovné polohy, a to už z kteréhokoliv směru, který chceme klasickou vodováhu, třeba křížovou, kontrolovat, tak tato kruhová nám odhalí v jakémkoliv směru odchylku od té vodorovné polohy. Například se používá pro ustavení přesných váh nebo nějakých stativů. Dalším druhem vodováh je rámová vodováha. Skládá se z rámu, který má 4 hrany, které jsou vůči sobě vždy o 90 stupňů pootočeny a tvoří tedy tuto rámovou vodováhu. Uvnitř té rámové vodováhy zde je systém, řeknu, křížové vodováhy. Jako kdyby tady tato a tato libela jsou zde a jsou zde. Zase tvoří křížovou vodováhu, která je uvnitř rámové vodováhy. My vždy položíme na nějakou plochu, položíme ji na vodorovnou plochu, přisuneme ji ke svislé ploše a můžeme pomocí dvou libel kontrolovat, jestli je jednak tato plocha vodorovná a jestli je tato plocha vůči této kolma. Tedy v případě, že tato je vodorovná, tak můžeme kontrolovat svislost této plochy. Na obrázku máme zobrazenou zde, ještě zde ukážu. Zde máme jednu libelu, druhou libelu, tedy tvoří ten křížový systém, a řekněme, touto hranou položíme ji na plochu, u které kontrolujeme vodorovnost, a přisunutím této hrany k poloze, kterou chceme kontrolovat, je-li svislá, kontrolujeme pomocí této vodováhy, jestli tomu tak je, jestli jsou vůči sobě kolmé. Hadicová vodováha slouží pro kontrolu, jak jsme již řekli, vzdálených ploch. Máme ji vyzobrazenou zde a zde. Fyzicky je to takovýto systém, kde máme dvě odměrné nádoby, můžeme říct, které jsou propojeny hadicí, a na těchto odměrných nádobách je stupnice. V tomto případě v centimetrech kontrolujeme vzdálené plochy takovým způsobem, že jednu trubici umístíme na jednu plochu, druhou trubici na druhou plochu, a vlastně hladina se nám vždy ustálí ve vodorovné poloze, jak plyne z principu vodorovnosti, a jen odečítáme hodnoty na jedné a druhé odměrné nádobě a zjistíme vlastně diferenci těchto poloh. Posledním důležitým bodem, co se týká vodováh a jejich citlivosti,
je tento slide, který nám říká, co to vlastně citlivost té libely je. Vyjadřuje se sklonem roviny v milimetrech na 1 metr délky při přemístění vzduchové bubliny o 1 dílek stupnice. Může to být například 2 mm. Co je vlastně hodnota ty 2 mm? O 1 dílek. Vzdálenost dvou rysek je 1 dílek. Většinou to bývá hodnota 2 mm, ale může to být určitě i jiná. Takže tady máme definici a my si vlastně ještě vysvětlíme pomocí tady toho schématu. Takže co my tady máme? Na obrázku máme dvě libely a tyto dvě polohy těch libel jsou určitě, vidíme, rozdílné. V tomto případě můžeme říct, že libela je na vodorovné ploše, v tomto případě určitě není. Tyto dvě bublinky jsou posunuty právě o 1 dílek a v tomto případě nám tady vznikla, toto máme tu vodorovnou polohu, ekvivalent této, a tady máme nějaké to vyostření, které plyne právě z polohy té bublinky o 1 dílek. Na 1 metru délky, což je hodnota S, tedy toto je hodnota 1 metr, nám vznikne nějaký rozdíl těchto dvou rovin a je to hodnota A. Tato hodnota A nám udává právě citlivost té libely, nebo ji můžeme buď vyjádřit, tu citlivost, v délkovém rozměru, anebo v úhlu epsilon. Jak máme tady napsáno, na obrázku je změna o 1 dílek, hodnota S je 1 metr, hodnota A nebo epsilon udává právě citlivost té vodováhy. Takže ještě jednou vysvětlím tento obrázek. Zde máme dvě polohy libel. Tato libela je v vodorovné poloze. Tato libela, tato bublinka, je posunuta o 1 dílek na stupnici. Tedy o 1 dílek. Ta bublinka by byla v tomto případě zde, při vodorovné poloze. A když jsme ji takto vyosili, tak se posunula směrem, řekněme, třeba doprava a její okraj by šahal, nebo by se dotýkal ne této už rysky, ale této rysky. To je tato poloha. Vznikne nám takovýto trojúhelník, kde tato hrana je 1 metr a tato odvěstna nám právě udává citlivost té libely, nebo tento úhel, epsilon, nám dává citlivost libely ve, řekněme, ne stupních, ale většinou ve vteřinách. Přesné libely mají citlivost až 1/7 mm na 1 metr délky. Přetáhnu to na tento obrázek. Zde máme 1 metr délky a tato hodnota by byla právě 1/7 mm a tato hodnota odpovídá právě epsilonu, který by měl hodnotu 2 vteřin. Takže toto je citlivost libely. Konec. To je všechno.